Čágo, já jsem Papi a já vás vítám u mého prvního dílu Let's Play z našeho serveru TerraCraft. V tomhletom díle nebudeme dělat nic velkého, já se tady jenom proběhnu po okolí, podíváme se, co kde je, co kde není. Od kolegy vím, že tady v okolí jsou nějaký biomy, jako je ledové a tak dále, ale to zatím vyhledávat úplně nebudu. Natěžíme si nějaký do začátku nějaký dřevo, nějaký surovinky, uděláme si nějaký základní nářadí. Proběhneme to tady, vybereme si nějaký místečko, kde začneme stavět a uvidíme, co se bude dít dál. Takže já si tady v první řadě, nevím, jestli vás budu úplně zatěžovat nějakým základním craftěním, to většina všichni znáte, jak se dělá. Já si tady vyrobím každopádně hned nějaký meč, nějaký krumpáče možná, děláme dva. Takhle, abychom si mohli natěžit nějaký to dřevo, dřevo kamení. Si sem půjdu hrát s kamením asi, že jo. Sekeru bych si ještě mohl vyrobit, že jo. Se určitě nestratí do začátku. Tak, já si tady zpřeházím v inventáři nějak věci, abych tady v tom měl pořádek. Ještě si natěžím trochu dřeva, bude to chtít každopádně hned nějaký zvířátka, nějaký maso, aby jsme se udrželi při životě. Tak, tak my jsme to tady nemuseli zvládnout. Chtěl bych to stihnout co nejdřív, než bude noc. My jsme se tady zbytečně nemuseli trápit s nějakým příšrákem. Já bych to vzal hned tadyhle rovně, tady to vypadá docela fajn. Budu zbytečně moc běhat, aby jsme si nestáhli dolů hangr. A tamhle už vidím ovečky, ty se mě budou hodit. Hned si vyrobíme postel. Ta bude základ. Od nový verze 1.15 má postel novou funkci, že pokud si na ní kliknete pravým tlačíkem, tak už si nastavíte respawn. Že se v ní nemusíte vyspat a čekat třeba na kolegu ze serveru, než přijde do postele, abyste si to savili. Což za mě je úplně nejlepší věc, co může snad být. Kůň! Budeme stavět nějaký stáje. Myslím, že úplně není potřeba. Prozatím, ale sem, kam jdeš? Já bych to tady jenom tak v rychlosti okouk. Já bych klidně začal stavět hned někde tadyhle na té skále. Nevím, co vy na to. Já se usídlím asi tady na této louce. Když se zabíjení zvířátek nerad to dělám, ale hlady přece neumřem, že jo? Tady jsme si mohli nazvat nějaký obilí. Tady jsme mohli udělat hned nějakou farmu na obilí, aby jsme si mohli pak kravíčky rozjet a tak dále. Tamhle hned vidím první dvě. Ty se určitě nestratěj. Tady pozabím ještě tak pár prasát. My jsme měli teda nějaký dostatek jídla, který už momentálně fakt nemám. Já použiju to tadyhle skopový oči. Já se tak nějak dojet, nebudu toho vypejkat, ztráta času. A potřeboval bych možná ještě nějaký dřevo. Já si skočím, jo, to vypadá fakt dobře. No. Nebo že bych začal stavět hned tady něco nahoře, jak to tady vypadá. No myslím, že využiju tuhle tu skálu, ta vypadá docela fajn. Já si tady natěžím ještě s dovolením tady nějaký dřevo, někam se na chvilku zakopu, zkusím natěžit nějaký základní materiály. A postavíme si nějakou základní budovičku, v který budeme zatím sídlit. A tím bych jako dnešní díl ukončil, nebudu to tady rozhánět do nějakých extrémů. Chci jenom udělat ten klasický základ, v dalším díle určitě uděláme nějakou výpravičku, možná branch mine.
já si tady proběhneme o tom potom okolí víc, zjistíme, co tady je a co tady není, abych to viděl sám. Kolega opravdu říkal jenom, že tady jsou někde ty Dark Oakwoody, ten les, tohle uhlí beru, to tady nenechám. Je tady ten ledový biom, jenom co vím, že tady snad nemáme nikde poušť, ale to mě nějak netrápí. Ke všemu se dopracujeme postupně. Ale tady toho uhlí je dost. Jako tady fakt nenechám ladem. Svíky potřebujem. Doufám, že se vlezu do nějakých 30 minut videa. No, tady ještě odkupuji víc. Se z toho dostanu. Nevím ani, kde kolega bydlí, zatím tady budeme hrát ve třech na tomhle serveru. Kamarádem a s mojí přítelky. Takže tomu tohle nebudu kopat, já to kašlu v té vodě. Tak. Já myslím, že na začátek dost surovin. Já ani nechápu, že se to tady všechno bere. Podle mě už ten Minecraft, co vydávají verzi za verzí, tak už je to jednodušší a jednodušší, než co bylo kdysi dávno. Určitě do budoucna plánuju i nějaký ten streamek na YouTube. S tím počítejte taky. Takže jako nechci asi natáčet do úplně do videí nějaký branchminování, nějaký přehnaný zdlouhavý takovýhle ty nudný videa, bych to spíš vzal ohledně streamu. Takový odpočinek. Tak a nám už se blíží noc. Já si tadyhle teda odběhnu ještě nahoru. Zabiju tady ještě těch pár obcí. Vykratím si postel, vyspíme se, postavíme si ten základní nějaký baráček, aspoň tady můžu něčím žít. A pak se posuneme kousek dál. Já si tady učistím plácek. Tady asi tam někde. Nazbírám si rovnou nějaký ty sídy. A bude to. Nebudu stavit žádnou velkou chapu. Tak, v první řadě já si tady sem vyhodím někam kraftáček, udělám si tu postel, protože bez ní jsme docela ztracený. Nerad bych, aby mě tady hned ze startu něco zabilo. Tak, připadám se na tom s tím dřevem, no nic moc. Tak, no, já začnu s tou výstavbou toho baráčku a hned jak to budu mít, tak se vám ozvu. Tak, já jsem zpátky. V rychlosti jsem si postavil nějaký takový malý baráček. Říkám, moc jsem to nehrotil. Na Enderman, ale na něj se fakt necítím momentálně. Nějak jsem to nehrotil, prozatím stačí na nějaký to základní svoje udržování. Tady při životě to bude ideální. Nic, klasicky jenom postel, to pak si tady ještě možná bych si mohl přihodit rovnou nějakou bednu. Bych si mohl udělat aspoň takhle dvě. Ať máme kam ukládat suroviny, přemýšlím kam s tím fláknu. Já jdám sem, se houbele stane, tak já si sem uklidím takhle nějaký věci. Chvilku jsem těžil. Jenom tak jako na oko. Jsem si tady, hned vám to ukážu, protože je to takový prozatímní branchmine, já si myslím, že to bude asi tady takový nejblíž ještě, ale si tady odkopu ty, jinak si tady rozbiju hlavu o tom. Takhle oblok ještě vejš to dám. A bude to takhle tady, myslím, že za ten začátek ten branchmine bohatě stačí. Já si tady jenom zkusím někam dostat, jestli nenajdem třeba železo a tak. Abych si mohl vyrobit kýbl a začít s nějakým tím farmařením. Ještě něco jsem vám chtěl říct. Měl jsem to na mysli a teď vůbec nevím co. Jo, každý... A, výborně, železo. To je přesně to, co jsem hledal. To, že se určitě
budu dělat nějaký návštěvy tadyhle kamaráda, kamarád staví neuvěřitelné stavby. To až uvidíte, tak se z toho někdo zblázní, protože nestaví nikdy nic malého a většinou to dopadá tak, že to je obrovský, nebo vždycky chce stavit něco malého, ale postaví vždycky něco hrozně velkého. Pak neví, co s tím a nikdo nedodělá, jo? Tak snad tentokrát budeme svědky toho, že něco dodělá. Doufám, že se bude koukat a pak mě vyhejtuje. Wow, cože? Tak to ne, teda. No. Ale stálo by to za průzkum. Kolik mám toho železa? 8 kousků. To je docela dobrý, to je docela dobrý. To vůbec není špatný. Teď se tady pode mnou propadne a já tam někde dole zdechnu. Budu nasraný. No. Dobrý. Mám to. Dobrý, super, jdu si to nechat vypíct. Bude úplně paráda. Vyrobíme si kyblík, sebereme někde nějakou trochu vody, vyrobíme si motičku, uděláme si tady pomalu nějakou zahrádku. Asi vím přesně kde. Ani nevím, jak dlouho natáčím. 12. Máme dvě uhlíčka do toho. Jo, tu motiku jsem si chtěl vyrobit, že? Takže si vyrobíme motičku. Bude stačit asi kamena. Nebudem to tady přehánět se železnou, že jo? Jsou tři. Tady bylo někde poblíž jsem zahlíd takovouhle nějakou, a tady voda je, výborně. Asi bych to udělal to políčko tady. Tak jsme si hned mohli postavit nějaké ploty, udělat nějakou ohrádku a lepší to rozmnožovat nějaké trávy. Ale tím bych asi už dneska to nerozebíral dál. Nebo se tím nezaobíral. A nebo jo, ještě je uděláme, asi jo. Asi dotáhneme sem nějaký krávy. Ať už je máme z krku a máme to jídlo nějak obstaraný. Já nemám tu lopatu ještě vyrobenou, asi budu muset udělat. Že 4 bloky to dokáže zvlhčit ta voda, myslím si úplně jistý, tak to opravte v komentářích. Tak a co uděláme jenom takhle. 3, 4. Teď jsem to udělal 3, že jo. Asi. Jaký nějak papty a jeho počty. A myslím, že 4 bloky dostane, to zvlhčí ta voda. Tak, omlouvám se, zastřihnul jsem telefon. Tak, farmu mám hotovou, akorát nevím, kolik mám těch výtech. Tady asi něco bude málo. 21, 26, to už na začátek bude stačit. Přemýšlím, jestli to mám osvětlit i tady, z té strany, ten barák, ale asi to určitě nebude od věci si to okolí trošku osvětlit. Tak možná jo, jsme se mohli hodit pár torčí, že? Takhle. Dáme tak. Tak. Jednu sem. Sem. Abych to hned podupal. Tak já si udělám hned. Nemám žádnou kost ještě, že jo? Taky chyba. Tak já si udělám nějaké ty ploty. Já už jsem si jich tady pár vyrobil předtím. A toho dřeva moc nemám. To je taky na prd. Půjčíme tady to dřevo, když už to budu dělat z tohohle, tak teď to není úplně barevný. Tak si
si vyrobíme nějaký ploty, já je tady vybírám přes tohle. 10 plotů. Nic moc. Právě bych dal asi z druhé strany, tady takhle něco málo jim. Nebo že bychom je dali blíž k té farmě. Ale ona tady zabralo docela dost místa, tak to uděláme tady. Bych udělal jenom takhle. Koukám, že mi to silně nedá, to. Takže já to střihnu a dodělám to. A teď jsem byl těžit dřevo a vidím tamhle ty pillagery, ne, úplně. Já nevím, jestli se do nich mám jít hned pustit. Já se docela bojím, já to nemám zbroj a oni mají puše. Tohle nedopadne dobře, já se na ně vyprdnu. Chtěl jsem vám to dodělat za střihem, ale když jsem to viděl, musel jsem zapnout opět nahrávání, protože tohle jsem si nenechal ujít. Doufám, že teď po mně nepůjdou. Aby přehnal, výborně, hned tyhle ty krávy potřebuji dostat sem. To se bude úplně hned hodit, tak. Tududu. 30 plotů, to jsem možná zase přehnal. A to nevadí, já je do budoucna využiju. Třeba bych bránku. Nemám tyčky. Tak si vyrobíme ještě jednu bránku. Tak, hotovo. Zatím už nemáme zase noc. Ach jo. Když jsem si jich udělal tolik, jak to tady zvětším, že jo. Děláme jenom takhle. To bude pro zatím stačit, si to tady bude trošku stísněný. Ale nám to ne... Boha, co? Nevadí, že jo. Tak. Nevím, jsem dal do torčku, ať tady mají trošku světla. A teď bych je sem potřeboval dostat. Potřeboval bych, no já je tam nedostanu ničím. No, já myslím, že by to pro dnešní díl mohlo stačit. Já se skočím jenom jestli spát. A asi už to ukončíme. Jinak ještě bych chtěl dodat, že budu se snažit vydávat videa každý pondělí, středa a pátek. Takže jo. Bych to pro dnešní díl ukončil. Dám si tady ještě screenshot. A uvidíme se příště. Tak zatím čágo.